Ahoj, já zdravím všechny fotbalové šílence a všechny příznivce fotbalu. Dneska nás čeká zase souboj samozřejmě z Bundesligy a dneska nás čeká souboj proti Augsburgu. Je to samozřejmě, tuším, 16. kolo? To bych se musel podívat. Počkat. Jo, 16. kolo je to. Je to 16. kolo. Já vím, že jsem trošku pozadu, protože normálně už se rozjíždí, nebo tenhle ten víkend se znovu rozjela Bundesliga, hraje se, nebo hrálo se první jarní kolo Bundesligy a já jsem trošku pozadu. No, dobrý, tak jsem se dneska rozhodl to natočit další prostě epizodku z FIFA. A počkej, tady mám nějaký hnus na stole, musel jsem to vyčistit, tak dobré. A dneska nás čeká teda souboj proti Augsburgu, jak už jsem říkal. Je to souboj s 9. týmem tabulky, hrajeme doma, takže musíme vyhrát za každou cenu. Jinak vidíte zatím tabulka neúplného 15. kola. Některé týmy už tu mají 16 dokonce, podívej se na to, kurňa. Ty vole, no dobrý teda, dobrá tedy. Takže ta tabulka je taková trošku jak vyblítá, ale protože některé týmy mají o jeden zápas míň, některé týmy zase mají o jeden zápas víc, takže je to takové trošku neúplné, ale já doufám, že se to samozřejmě ustálí trochu a že se to vyrovná. Jinak každopádně máme teda na Bayern, kolik to je bodů, ježišmarja, matika mi nikdy moc nešla, 15 bodů, pokud počítám správně, jo, 15 bodů máme náskok, samozřejmě oni mají zápas k dobru, ale i kdyby vyhráli, tak samozřejmě pořád 12 bodů je moc, je docela dost. Takže zatím se vyhříváme na tom krásném prvním místě. No a doufám, že po tomhle dnešním domácím zápase si uděláme taky nějaký solidní náskok, abychom tak nějak dál unikali po ostatním týmům a měli tak po tom podzimu docela dost velký bodový rozdíl. Tak, v minulém zápase, co si pamatuju, protože jsem dlouho FIFA nehrál, tak jsme hráli za, já jsem tam dával ty mladíky, že, jo, a hráče prostě z náhradníků, takže dneska tam dám samozřejmě plnou sílu, plnou palbu, počkat, dáme tam Marina, a jinak to necháme asi takhle, tak dáme tam Marka Royce místo Andre Schürrleho. A jinak bych to nechal asi tak, jak to je. Takže základní sestava pro dnešní zápas s Augsburgem je v brance brankář Birky. Potom v obraně je tam Rocho, Sokratis, Bartra a Pisček. No a potom v záloze Dembele, Castro, Kagawa, Götze a Reus. A v útoku naše největší hvězda, nejlepší střelec celé Bundesligy, aspoň teda mojí kariéře, Emerick Aubameyang. Popravdě ani nevím, kdo je nejlepším střelcem, možná, že aj v Reálu je normálně Aubameyang nejlepším střelcem, anebo Lewandowski, určitě někdo z nich dvou bych řekl. Tak jo, jdeme hrát, nebudu tady dál kecat. Jdeme hrát, doufám, že vyhrajem. Kam už dlouho jsem FIFA nehrál, bych řekl pravdu, teďka jsem moc FIFA, no jde to vidět, Marko. Ty jsi to teda pěkně dojebal teďka. Tak, počkat. No, tak to taky nebylo úplně nejlepší. A jo, to už bylo lepší. To už bylo daleko lepší, Marko. Tak, počkat. Tak to se úplně dvakrát nepovedlo. Tak to jsem schválně zvědavý, kolik získám bodů. Fakt dlouho jsem nehrál fifičku, no. Jde to vidět trošku, co? A jo, teď se to pěkně za to. Teď se to tam pěkně zatočilo do té kasy. Počkat, o, břevno, pěkná. Kdybych hrál tu challenge, kdo trefí víc břeven, tak už bych měl jedno, asi. Tak, kolik ještě? 8 vteřin. Tak pojď ještě, Marko, ještě musíme nějaké body nahrát, protože to je docela trapas. 10 000? I tak je to málo. Poslední pokus! No, dobře, ale stejně jsem dostal cečko. No, seru, na to jdu hrát. Tak dámy a pánové, já vás vítám u dnešního posledního
kola podzimní části Bundesligy. Dneska nás čeká teda souboj proti Augsburgu s Borussií Dortmund a uvidíme, jestli to Borussia Dortmund zvládne. Zatím má celkem solidní náskok. Zatím kraluje Bundeslize po 15 kolech. Nebo po necelých 15 kolech, nebo já nevím, kurva. Takže zatím tady Dortmundu můžou být spokojení. Nový trenér přišel a nastolil v týmu řád, nastolil v týmu myšlenku a Borussia Dortmund teď momentálně válí a určitě tomu tak chcou, aby tomu bylo i nadále. Uvidíme, jak to dneska zvládnou, i když ty poslední zápasy nebyly úplně nejlepší, co se týká výkonu a to, ale Borussia Dortmund vyhrává, takže samozřejmě je to aspoň plus, že získávají 3 body. Tak, na to, že Augsburg, ten je 9. Samozřejmě u nich se nečeká, že by nějak dominovali Bundeslize nebo tak, o to tam jsou jiné týmy, jako už třeba Dortmund nebo Bayern nebo Bayer Leverkusen, Schalke a tak dále. Takže Augsburg hraje takový klidný střed a myslím si, že to asi tak nějak plánovali před začátkem sezóny nebo tak nějak chtěli hrát v tom klidném středu. No, uvidíme, jak dneska, jestli dneska pozlobí domácího favorita, nebo jestli si Borussia Dortmund i výkonnostně spraví trošku chuť, protože říkám, výsledkově je to dobré, výsledkově je to super, ale co se týká výkonu posledních zápasů, tak tam to není úplně nejlepší. Tak, rozehrávat první poločas a zápas bude hostující Augsburg. A můžeme se vrhnout pomalu, ale jistě na to. Tak, jedem pecky bomby. Začíná zápas Borussia Dortmund, Augsburg. Domácí samozřejmě ve žluto-černých dresech, jak už je zvykem. Hostující celek v červeno-bílých. Takže uvidíme, který z těchto barev bude úspěšnější. Mario Götze teď vybojoval balón pro svůj tým. Tak, tady je Emerick Aubameyang. Tak, hráči si odpočinuli, takže doufám, že na to vletí. Asi v minulém kole měli většina těch velkých hvězd pod Dortmundu odpočinek. Dembele. Tady je Emerick Aubameyang v první šance a je to gól! Emerick Aubameyang už ve 4. minutě otvírá skóre dnešního zápasu. Tak, jak jsem říkal, ty největší hvězdy si odpočinuli. A jde to vidět. Emerick Aubameyang nabral obrovskou rychlost. Udělal 2-3 kroky rychle a byl okamžitě u brány. Poslal to krásně, nechytatelně k tyčce a dává, myslím, už 14. gol. V tomhletom ročníku Bundesligy. Pokud se nemýlím. Ano, je to tak. 14. gol tohle snajpera. A Borussia Dortmund rychle otvírá skóre dnešního zápasu. Tak první akce dortmundských a je to gól, takže takhle tak se nám to líbí, určitě. Altin Top, tady je Bayer Schmidt. Tak Bayer, ale Shinji Kagawa ho obral o míč. Bartra, tady je Dembele, který ten gól připravil, z Čech. Dembele dává na druhou stranu, kde je Marcos Rojo. Ale tady už jinak je pusto prázdno celkem, co se týká hráčů Borussii Dortmund. Marcos Rojo přihrává doleva, kde je Marco Reus. Castro a střela Götzeho, ale obránce Augsburgu nakonec tu střelu zblokoval. Podívejte se sami, pěkná statistika. Skoro gól na zápas. Skoro gól na zápas u Amerika. Tvo, co je? To měl být ten, ne, Roh? Tvo, teďka mě pěkně rozhodčí ojebal teda. Bych řekl pravdu, mně se zdalo, že by to měl být Roh. No tak ale. Teď se k tomu nebudeme vracet. Rozhodčí byl hold jiného názoru. Tak Dembele. Pěkná přihrávka, škoda, že Marcos Rojo nepokračoval ve sprintu. Teďka ale chybí na levé straně, protože to vidí a okamžitě to se snažil využít. Škoda, že musím Marco Reus
Nedokázal. A teďka se tu otvírá dost prostoru pro Borussii Dortmund. Mario Götze ale neudělal to dobře. Tak, Altinto. Tady je Usami. Ale tahle ta přihrávka nenašla vůbec nikoho z jeho spoluhráčů a Sokratis v pohodě může rozjet akci Dortmundu. Tady je Castro. A přijde mi to, že máme tak ten střed zálohy nějak si opuštěný. Není komu pořádně nahrát. Mario Götze. Tady je Emerick Aubameyang. A tam byl jasný faul, ano. Faul a tamto, ne, tak jenom možná taková upomínka od rozhodčího, ale faul to byl. Tak Dembele bude rozehrávat tuhle tu standardní situaci. Nakonec se teda k hlavičce nedostal nikdo z hráčů Dortmundu. Piszczek přenáší na... A pěkná rána Marka Royce. Tak, Usami. Tady je Schmidt. Teďka hosté rozjíždí pěkně, teďka dal jesličky Marku Royceovi. Schmidt a center do pokutového území, který odvrací Lukáš Piszczek. Tady je Castro, může rozjet akci. Napravo má Dembeleho, který dává na Emerika Aubameyanga a ten je zase úplně sám. Udělal to ale šikovně. Ale škoda, teďka Marco Reus zase špatně přihrál. Tak teď si trošku spravil reputaci, tam by zase měl být faul. To byl jasný faul, si myslím, tady toto. Mario Götze dostal trochu přes nohy. Tak, rozehrávka autu pro Borussii Dortmund. Tak, tady je Mario Götze. Gonzalo Castro, Lukáš Piszczek, ale teďka nenahrá vůbec dobře a teďka to bude muset Dembele zachránit, nakonec se mu to podařilo. Tak vidíte sami, Colin vede nad Bayer Leverkusenem 1-0. Tak teďka výborně znovu Mario Götze, ale škoda. Chtěla si zrychlit tu hru a přihrávka se mu nepovedla. Dopadně Borussia Dortmund pokračuje a zůstává dál u míče. Tak teďka máme takový trošku tlak, ale nedaří se nám se dostat do šance. Tak teď souboj dvou desítek nakonec zvládla Lepeta od Zburska. Schmidt. Je Usami. Pěkně Lukáš Piszczek zasáhnul, ale nakonec z toho bude míč pro soupeře Max. Korn, Kačar, Dongwon, našel Shinjiho Kagawu jenom, to je Mario Götze. To přihrávka na Marco Reuse, který pokračuje s míčem, nachází Kagawu, to je škoda. Tak Marco Reus to udělal šikovně, našel výborně Kagawu, tam vypadal na offside. A výborná přihrávka, tak to je další škoda. Shinji Kagawa teďka měl dvě možné šance, ale ani jednu nedokázal se k tomu míči dostat. Tak to je škoda, protože říkám, šance jsou, ten tlak máme, ale zatím se nám nedaří se úplně dostat do šancí. Marco Reus, rychlá předávka, Emerick Aubameyang. Tak znovu Emerick Aubameyang, Castro, konec udržel míč. Tady je nalevo úplně volný Marco Reus. Tak využije toho Emerick Aubameyang. A ty přihrávky jsou takové strašně čitelné zatím. Ty přihrávky jsou takové zatím dost čitelné, že toho soupeř má teďka špatná rozehrávka. Říkám, škoda těch přihrávek a té finální fáze, teda se nám zatím úplně nedaří, až teda na ten gol. Tam to byl zase faul, ale už do... No, a zranění, super.
Super, díky rozhodčí, že spísknul faul, díky kámo, fakt super, teďka máme zraněného hráče, tak ho tam dáme, no tak dáme tam Gintra, no. Super, Marko Zrocho zraněný, paráda. Co víc si přát? Rozhodčí na to sere úplně, nepíská fauly, no, děje se, jasný faul, kurva. Takže máme teda zranění. Bohužel Marko Zrocho se zranil, uvidíme na jak dlouho to bude. Tak, Bartra. Tak za to by se hodil dát gól ještě. Musíme pomstit tohleto zranění. Emerigo Bemeyang, Shinji Kagawa, nalevo je Marco Reus, ten už ne. Ten už musel opustit. A pěkná přihrávka, je to gól! Tak Osmane Dembele, v první minutě nastavení, zvyšuje na 2-0, teďka krásná souhra, podívejte se, krásně to vymysleli. A Emerick Aubameyang, Shinji Kagawa a Osmane Dembele, to byla krásná kombinace těch tří hráčů. A Borussia Dortmund opravdu dává gól na 2-0. No. Jak se říká, boží mlýny melou. Nám zranili hráče, tak teď jsme se jim pomstili jinak. Ne, tak samozřejmě si dělám trošku srandu a... Teďka už vážně. Tak, konec prvního poločasu, dámy a pánové. Borussia Dortmund zatím v poklidu vede 2-0, myslím si, že dneska ten výkon je super. Výsledkově vedeme 2-0, takže první poločas tohle zápasu vyšel parádně, teda až na to zranění. Ale každopádně vedeme 2-0, takže spokojenost. Zatím teda můžeme být 100% spokojení. Podíváme se samozřejmě na jak to vypadá na dalších stadionech. Takže Kolín vede nad Bayer Leverkusenem 1-0. Frankfurt vede nad Mohučí 1-0. Je to Mohuč, že? Asi jo. O Bayern Lipsko, tam je to zatím 0-0. A Hertha Berlin vede nad Darmstadtem zatím 1-0. Takže to jsou zatím 4 zápasy, které ještě hrajou se souběžně. Tak ukážeme si údaje o zápase, tam si myslím, že jednoznačně. Jednoznačně zatím Borussia Dortmund vládne, nebo ovládla ten první poločas. Vidíte, střelili 6-0, střelili na bránu 4-0, držení míče 59-41%. Co tu máme dál? Jo, jedno zranění, jasně. Jinak asi nic, rohový kop jsme neviděli, offside jsme neviděli. Žlutou ani červenou kartu jsme neviděli, když tam možná měla jedna padnout. Ta žlutá aspoň. Tak, každopádně ještě události zápasu. 4. minuta, Emerick Aubameyang otevřel skóre dnešního zápasu. Potom z dlouho nic, až ve 43. minutě Marco Zrocho musel opustit hřiště kvůli zranění. No a 45. minuta, Osmane Dembele zvýšil už na 2-0, takže zatím favorit, zatím přesně tak, jak to má být. Vede 2-0 a zatím... Myslím, že kráčí za 3 body, ale samozřejmě uvidíme. Je teprve první poločas, ještě máme před sebou ten druhý, takže ještě nepředbíhejme. Jdeme pokračovat. Jdeme na druhý poločas, dámy a pánové. Tak druhý poločas rozehrajou domácí hráči, konkrétně Castro s Emerickem Aubameyangem. Když mohli by vydat nějaký update nebo něco, kde už by bylo to, že vlastně rozehrává jeden hráč, protože tak momentálně to teďka je, že rozehrává už jenom jeden hráč. Tak, Max. Že by to bylo pěkné celkem, no, kdyby. To je takový trošku detail, samozřejmě. A teďka pozor. Výborně, teďka zasáhla obrana. Tady už Gonzalo Castro může vymyslet nějaký útok. Tak, Gonzalo Castro postupuje teďka. Nachází Emerika Aubameyanga, který má šanci zvýšit na 3-0, ale nedává gól. Tak to je škoda, ale byl už blízko brankáři, ten mu trošku snížil úhel. Tož bylo pro Emerika Aubameyanga docela dost těžké, teďka to tam vypadalo zase tak trošku sporně. Ale pokračuje se dál, teda tím pádem nebudeme brečet. Tak, ale Ginter teď výborně zasáhnul. No, jsem zvědavý, jak dlouho bude Marco Zrocho zraněný. Každopádně koho tam budeme dávat na levou stranu obrany.
Myslím, že bychom asi, záleží samozřejmě, jak dlouho bude zraněn. V případě toho, že bychom třeba potom posílili. Tak tady je Marco Reus. Vymyslel to pěkně, teďka na Mario Götzeho, Mario Götze, je to 3-0. Tak to udělal krásně Marco Reus, který se protáhnul a krásnou přihrávku vybídnul Mario Götzeho, který o tyčku dává už na 3-0. Tak myslím si, že dnešní zápas je v jednoznačné režii. Podívejte se sami, krásně to vymyslel Marco Reus, ta přihrávka měla oči. A Mario Götze toho dokázal výborně využít. Podívejte se, krásně to cinklo tyčku, od tyčky se to odrazilo do brány. A myslím si, že pomalu, ale jistě můžeme přemýšlet o 3 bodech, protože nebo... Já myslím, že nebudeme tolik skromní. Myslím si, že ten zápas už se tak nějak víceméně rozhoduje, nebo už možná je rozhodnutý. Uvidíme ještě, samozřejmě dost času, takže samozřejmě ve fotbale se dá během tolika minut ještě dát 3 góly víc. Fotbal už přece jenom je dost rychlej na to, aby to nešlo. Tak, teďka Ousmane Dembele, přihrávka na Castra. Schmidt. Výborně týká Gonzalo Castro. Takže je tam úplně sám teďka. Nakonec ho Kačar obral o míč. Ale Borussia Dortmund bude u míče. Tak, komu ten míč hodím? Tak, hodím ho tady. Tady je Ginter. Mario Götze. Takže teďka nemá moc komu. Emerick Aubameyang. Emerick Aubameyang zkusil vystřelit, jenomže tahle ta střela byla docela slabá. Brankář Hitz s tím neměl větší problém. Tak Sokratis teďka výborně zasáhl. Castro. Tady je Dembele. Tak, Emerick Aubameyang. Ale to se nepodařilo. Tohle byla špatná přihrávka. Tak vidíte sami, další zápas Borussia Dortmund bude až v lednu, kdy začíná teda jarní část Bundesligy. Nebo teda ona už začala, ale tady ve FIFA. Říkám, jsem trošku pozadu. Jak už jsem zmiňoval. Tak, Mario Götze. Marco Reus, dalšího pěkná přihrávka to byla teďka. Emerick Aubameyang neukázal svoji střeleckou tu a tahle ta střela se mu vůbec nepovedlo. To je škoda, protože Marco Reus to dneska sází, teďka Sokratis v dobré šanci. Tak opravdu v dnešním zápase existuje na hřišti jeden tým. A Borussia Dortmund opravdu dneska vládne tomu zápasu. Škoda, že jsme dali už víc gólů, protože těch šancí bylo dost. Na to, teďka Mario Götze výborně vybojoval balón. Může postupovat sám, tady je zase Marco Reus, který dneska opravdu je velmi aktivní a připravuje jednu šanci za druhou. Shinji Kagawa udělal to výborně, ale Emerick Aubameyang špatně zpracoval míč. Tak, Shinji Kagawa. Ginter, Marco Reus, myslím si, že dneska jednoznačně můžeme zápasit. Vymýšlí šance, takže opravdu... A teďka další možnost, jenomže Ousmane Dembele měl k tomu daleko. Tak, ještě využiju 2 střídání teda. Dáme tam asi teda Sebastiana Rodeho místo Götzeho a Ramose místo Emericka Aubameyanga. Posilíme ještě útok. Přece jenom máme už tak nějak víceméně zápas rozhodnutý, takže bych chtěl přidat ještě třeba nějaký ten gól. Tak Max. Tak znovu Max. Teďka Usami. Výborně, teďka zasáhla obrana Dortmundu a můžeme vyrazit do útoku. A teďka škoda, ale Marco Reus už neměl tolik síly a rychlosti, aby předběhnul svého soupeře. Každopádně přichází střídání, odchází střelec z jedné branky, z těch našich 3, Mario Götze, odchází Pierre-Emerick Aubameyang, který taky střelil gól.
Takže kam dneska odvedli všichni dobrý zápas, dobrý výkon. Tak Dembele. Tady máme vlastně posledního střelce z těch tří. Říká Sebastian Rode, škoda, že se neuvolnil. Tam už by měl branku. Tam už by měl branku téměř otevřenou. Tak brankář Birky si taky zahraje. Tak podívejte se, co si až dovoluje, kde si až vyběhnul. A sklízí za to ovace od fanoušků, tak Sebastian Rode. A teďka ho Bayer ale obral o míč. Tak Bartra výborně. Tak to je Castro, Dembele. Tak pěkná kombinace Rode. Pěkně to myslel Ramos na Castra, jenomže zase ta přihrávka byla dost prudká. Teďka pozor na to. Ale tahle ta rozehrávka se hráči Augsburg vůbec nepovedla. Tak Rode. Tak Gonzalo Castro. Může postupovat s míčem. Nachází Dembeleho, Dembele. Centr do pokutového území, Ramos trefuje tyčku, tak to je škoda. Tak to je velká škoda, protože jsme mohli vést už 4-0. Tak tady je Rode. Centr do pokutového území. Další možnost, šance, tak za teďka dvě dobré šance. Teďka pozor na druhou stranu, kde míří Usami do útoku. A výborně Sokratis, brankář Birky si připisuje snad první zátor v dnešním zápase. Takový trošku lehčí. A to byla dlouhá přihrávka na Ramose. Bayer. Tak, nastavovat se budou 3 minutky. Myslím si, že Borussia Dortmund už může v pohodičce dohrát tento zápas. Škoda, že těch gólů nebylo víc, měli jsme na to šance. Já myslím si, že takovým tempem, jestli budeme hrát dál, tak ten titul asi bude. A teďka pozor. A je to bohužel gól. Usami ještě dokázal snížit, tak bohužel jsme neudrželi čisté konto. Což je škoda samozřejmě. Tam naše obrana teďka dost zaspala, podívejte se. Úplně volno měl Usami. A trefil to parádně k tyčce a tam brankář Birky neměl moc šance. Tak je konec. Je konec, dámy a pánové, škoda toho gólu, který jsme inkasovali v posledních vteřinách zápasu, ale jinak si myslím, že jsme předvedli výborný výkon. Při troše štěstí a při troše lepší produktivity jsme mohli vyhrát vyšším rozdílem, ale samozřejmě počítá se 3 body. Dneska jsem s výkonem opravdu velmi spokojený. Musím říct, že dneska se nám ten zápas povedl. Až teda na ten poslední gól a na to zranění, ale jinak to byla pohoda, dneska to byla super pecka. Tak jo, já jsem tady mám momenty, ale to nás je to, tak podíváme se na statistiky, vidíte sami, Borussia Dortmund dneska převálcovala svého soupeře. Střely 12-3, střely na bránu 8-2, držení míče 57-43 ve prospěch Borussia Dortmund. Rohové kopy jsme taky nakonec 2 kopali. Je zranění na každé straně po jednom. Jinak faul jenom jeden faul, takže dneska se hrálo velmi čistě. A jinak asi už všechno. Tak co se týká událostí zápasu, tak tady Emerick Aubameyang dal gól ve 4. minutě. Potom ve 43. minutě se zranil Marcos Rojo. 45. minuta Ousmane Dembele zvýšil na 2-0. 55. minuta, potom Mario Götze ve druhém poločase přidal gól už na 3-0. Potom samozřejmě tady vidíte samé střídání. 87. minutě se potom zranil Filipe Max z hostujícího celku. No a v 90. minutě, nebo konkrétně v 92. minutě, ještě Usami snížil
na 1-3, ale už prohru svého týmu nedokázal odvrátit. Tak ukážeme si ještě hodnocení hráčů. Já si myslím, že dneska Marco Reus jednoznačně hráčem zápasu. Potom kdo tam ještě? Mario Götze dostal 8,7. 8,6 dostal Aubameyang, Shinji Kagawa dostal taky 8,6. 8,5 Ousmane Dembele, takže dneska ty známky jsou super, super výkon, tak co se týká soupeře, tak tam asi nejspíš Usami 7,5, potom 7, Bayer 7,6, a tam dokonce Schmidt má lepší známku. I když si myslím, že ten Usami dal gól a byl aktivní hodně, že si zasloužil asi být mužem zápasu svého týmu, ale myslím si, že v podstatě mu je to jedno, že jo, protože stejně jeho tým prohrál. Tak, jdeme teda do menu. Jak to teda nakonec dopadlo tady, Bayern vyhrál nad Lipskem. Tak, co tady máme? Cologne 1, Bayer Leverkusen 1, Borussia Dortmund 3, Augsburg 1, Eintracht Frankfurt 1, Mainz 1. Now let's see what effect that's had on the What the fuck? At the top of the table remain Borussia Dortmund with 46 points. In second, Bayern Munich with 31 points. In third, Bayer Leverkusen with 29 points. In fourth, Cologne with 27 points. In fifth, Mainz with 25 points. In sixth, Borussia Mönchengladbach with 24 points. In seventh, Wolfsburg with 23 points. And then reading up the table, second bottom and falling are Werder Bremen with 10 points. Third bottom, climbing the table, are Eintracht Frankfurt with 11 points. Fourth bottom, Ingolstadt with 15 points. Fifth bottom, Hamburg with 16 points. Ty vole, ten je ukecanější jak ženská, fakt, ty vole. Každopádně, moc nemám docela dost blbou zprávu. A toto, že Marco Zorcho teda bude zraněný 4 týdny, vymknuté koleno, what the fuck, to je docela dost dlouhá doba teda. Samozřejmě jako je to měsíc, no ale i tak měsíc, chápete to? Ne, tak samozřejmě teďka bude pauza, že jo. Teďka vlastně, to byl poslední zápas, jako kdyby, na podzim. A teďka už vlastně vlastně bude sama simulace a tady v lednu začíná přestupové období a zápas se hraje až 21. ledna, což je samozřejmě za měsíc, že jo? Protože v téhle té hře já jsem prostě pozadu, protože jsem línej hňup, který prostě se na to, tady na to sral měsíc, že jo, nenatačil nic a takhle tak to dopadlo, že jo? Takže asi tak k tomu, víc k tomu nemám co dodat. Každopádně teda co se týká tabulky, tak tam máme zatím teda 15 bodů náskok, protože Bayern vyhrál, ale má zápas k dobru. Takže první místo zatím Borussia Dortmund, druhé místo Bayern Mnichov, třetí místo Bayer Leverkusen s tím, že má taky zápas k dobru. Potom je čtvrtý Kolín, který má 27 bodů, Mohuč je pátá 25 bodů, šestá je Borussia Mönchengladbach, která má 24 bodů, Wolfsburg je sedmý, 23 bodů, Schalke má taky 23 bodů, Augsburg je 9. Vlastně Schalke má ještě zápas k dobru. Aha, takže oni můžou poskočit až na 5. místo. To by bylo docela dobrý skok z 8. na 5. Tak Augsburg je 9. 22 bodů, Hertha Berlin má 20 bodů, Freiburg má 19 bodů, jo, Lipsko má 19 bodů, Hoffenheim má 18 bodů, Hamburg má 16 bodů, potom je Ingolstadt 15 bodů, Eintracht Frankfurt má 11 bodů, to už je vlastně první sestupové místo, potom Werder Bremen, které mají 10 bodů, no a posledně Darmstadt, který ale má zápas k dobru, takže v případě výhry by se mohl dostat až na, no asi ne, kvůli skóre, ale poslal by tím pádem na poslední místo Werder Bremen, což je docela překvapující. Werder Bremen je přece jenom tež jeden z těch tradičních klubů v Bundeslize a že je až tak na dně. No, co se dá dělat, no? Tradice nestačí, hod. Tak, Bayern, tým Borussia Dortmund si užívá vítěz než šňůry, no tak samozřejmě. Jo, tady to máme. Rochou trpěl zranění, vymknuté koleno a zhruba 4 týdny bude mimo hru.
Fakt super. Tak, já bych si ještě já bych teda dal simulaci. Dostaneme se až. Jo, tady to máme. Nabídka Rumunsko, Rumunsko, jo, takhle. O, já myslím, že to nepřijmu. Říkám, pokud nepřijde nějaký dobrý tým, ale i když zase bych měl asi vzít nějaký takový tým, abych se potom osvědčil, ale já bych chtěl spíš, kdyby... proč mi nedají vědět jako z českého toho? Ty vole, co je? Jako co je? Tak, každopádně dám ještě simulaci. Co to je? Aha, ne, já nechci tabulku. Nechci dát simulaci. Tak počkej, já bych to teďka... A, tady máme nějaký přestup. Na hráče Sokratis. Jo, jinak bych udělal nějaké videjko, co se týká přestupu. Ještě předtím, než teda začnu natáčet už teda zase jarní část, že jo? Takže... Neplníme plán? Jak kurva neplníme plán? Co to máme? Jo, naši mládež, jasně, já se na to musím podívat do prdele. Mě furt s tím otravujou, tak co to máme? Hlavní fyzioterapeut. Jo, už se... Co to je? Aha, jo, takhle. Jo, aha, já už jsem myslel, že se vrátil ten Sokratis. ne Sokratis, jo. Marko z Rocho, jasně. Marko z Rocho. Návrat po zranění. A on se vrátil, fakt? Tyvo, to bylo tak... Jo. To bylo 4 týdny, jo. To se mi nějak si nezdá. Tak každopádně tady máme nabídku na Sokratise. No, tak to jste teda moc nenabídli Chelsea teda. Já bych to bych dal na 35 mega, jo, nebudeme troška říct, že jo. Nebudu prodávat svoje nejlepší hráče za pakatel, že jo. To ani náhodou. 35 mega bro, nebo se nedohodneme. Tak každopádně ještě tu máme nějaké rozhovory, můžeme probrat můj plat. Jo, ty bys chtěl větší plat, Mario, ty bys chtěl větší plat. Tu musíš taky něco předvést, ale ne, že dáš jeden gol v tom v zápase teďka, jo, a myslíš si, že kvůli tomu dostaneš víc peněz? Jo, zvýšíme ti plat. Z mojich peněz to nejde, takže mi to je jedno. Tak, každopádně, a myslím, že by mohlo být všechno z dnešního videa, dámy a pánové. Já vám děkuju za shlédnutí, za případné lajky a komentáře u videa. A příštím videjku bych teda udělal nějaké takové videjko o přestupech. Viděli jste sami, že už nám tam přišla nabídka za Sokratise. Uvidíme si třeba v případě nějakého prodeje, bychom tež nakoupili nějaké hráče. Uvidíme, jak to všechno bude. Podíváme se na to v příštím videjku. Takže se mějte do té doby. A já se na vás budu těšit u dalších videí. Čau.